Vítám vás u prvního dílu Průvodce pražskými cyklostezkami. Praha v posledních letech vybudovala řadu cyklostezek a většina nabízí projížďku po kvalitním povrchu a navíc zajímavými částmi Prahy. Cyklostezky jsou značeny žlutými cedulemi a postupně protkaly téměř celé hlavní město. Ne všechny cyklostezky jsou zajímavé a přináší ten pravý požitek z jízdy. Když se chcete dostat na některou z lepších cyklotras, máte možnost dojet na místo buď přímo na kole, nebo využít městskou hromadnou dopravu, kde se kola všude přepravují zdarma. Úplně nejlepší je využít metro, protože linkami se dostanete na ty nejlepší cyklotrasy a zároveň v metru je pro kola největší prostor. Doprava metrem je tak zaručeně nejpohodlnější. Svůj bicykl můžete přepravovat na první a poslední plošině každého vozu metra s výjimkou plošiny v prvním voze za kabinou strojvedoucího. Místa jsou velmi dobře označena samolepkami. Během jízdy je důležité kolo pořádně držet. Každý cestující smí převážet jen jeden bicykl. Asi nejobtížnější část přepravy kola v metru nastává při nástupu a výstupu. A to zvlášť, pokud je okolo mnoho lidí. Rozhodně doporučuji počkat, až nábor cestujících poleví a teprve poté se vypravit na jezdící schody. Během cesty na eskalátoru je potřeba kolo držet, ale nejedná se o nic obtížného. Horší je situace, kdy ve stanici jezdící schody nejsou. Pokud lze využít výtah, jedná se o nejlepší řešení. Tramvaje pro transport kola moc nedoporučuji. Bicykly mohou být přepravovány pouze na vybraných úsecích, a to pouze ze směru z centra. Kole ještě k tomu nelze převážet během pracovních dnů mezi 2 hodinou odpolední a 7 hodinou večerní. Pokud se přesto o přepravu tramvají rozhodnete, umístěte svůj bicykl do prostoru pro kočárky. Před nástupem a výstupem je potřeba dát řidiči znamení. V autobusech městské hromadné dopravy se kola zatím dají přepravovat jen v cyklobusech na lince Airport Express a zkušebně na lince číslo 147. Do budoucna přibudou možná i další linky. Jízdní kola je možné přepravovat i na přívozech. Jedná se o zajímavý doplněk cyklotras a rozhodně doporučuji přívozy vyzkoušet. Oproti klasické dopravě přináší krásný požitek. Na Vltavě je přívozu několik a záleží jen na vás, kde se necháte přepravit. Cyklotrasy vedou po obou březích Vltavy. Praha má propracovaný systém cyklostezek, který se linkami městské hromadné dopravy krásně doplňuje. Díky tomu si můžete cestu bicyklem užít a dostat se, kam budete chtít.